Ukaž konička. To jako konička. Pohádky, no. Svítí ti očička, že? Do pusinky svítíme. No, vidíš. Tak se pokud podíval. Můžu si ještě pustit něco jiného? No potom, až potom, jo? Ne. Teď ne. Jolana Sličková, René Sováčková, Jana Čtvrtecká, Jitka Moučková, Eva Spoustová, Martina Hudečková, Klára Jandová, Pavel Vondrák a další. Překlad Šárka Bartesová. Kočenko. David Pavlíček, Studio Time, dialogy a režie čistého znění Veronika Veselá. Pro Magic Box vyrobila tvůrčí skupina Ukázka v roce 2006. Ne, víš co, pustím. Víš co? SpongeBob, to je moc dobré. Jak se to jmenuje? SpongeBob. Pustím. SpongeBob? SpongeBob. Jo. Tak? Vybereme tu plochu neptán. Už to máš venku. Přehoď to a nepoškrabej to. Tak, no. Dej si to do špulky. Zavři si to. Tady si to dej. SpongeBob je No. moc dobré, víš? Na televizi to vůbec nevadí, že jo? Nevadí. Hele, já to tu mám zamotané. A ty to nemáš. Kuj. A já už to nemám zamotané. Kuk. První jsou Piráti, pak SpongeBob. Jo? Tam je tady jazyk a kyklo. No vidíš to. Kyklo. Kyklop tady. SpongeBob. SpongeBoba. Co to je SpongeBoba? Jo, to já nevím. A co to je psy? A taky film to. A co jsou pso? Ši. Co jsou ši? Tati, víš, co jsou ši? Nevím. Tak, dobré. A kačenka.